Dámy a pánové, právě teď je úterý 16:00 a to znamená jedinou prostou věc. Začíná Studio Relax a samozřejmě už zde máme speciální hosta, kterýho můžete znát, viď Oliverku? Jo. Je to Evžu, naše krásná youtuberka, je tady Jasmínka, je tady Karinka, je tady Oliver. Nazdar. Jsem tu já, no a začíná Studio Relax. Som veľmi rád, že si tu opäť s nami. Ja ti iba musím povedať, že ďakujem veľmi pekne, že si v minulom dieli doniesla tie farby na vlasy, lebo nešlo to dole. Vy ste mi namazali kompletne celú hlavu a ja som mal čo robiť, takže veľmi pekne ti ďakujem. Dnes budeme ale robiť niečo iné. Tieto drinky poznáš, pila si ich aj minulé, pijeme ich všetci, poznáme všetky drinky, všetky druhy, ale dnes využijeme naše receptory, chuťové receptory. Je to tak, je samozřejmě důležitá věc, máte někdo rýmu? Protože když máte rýmu, viď, tak to úplně tak jako nefakčí. Jo, to zjistíme během dnešního dílu, kto má rýmu. Pojďme si dát takový první úvodní nějaký drinkálec. Hráš si bublinky, Evžu, na co máš chuť, řekni? Liči. Liči. Dobrý výber. Ja mám pre vás takéto chytré okienko, keďže dnes sa bavíme o tých rôznych chuťových pohárikov. Bežný človek má 500 až 10 000 týchto chuťových receptorov v jazyku, áno, v ústach. Samozrejme, ale logicky tento ich má viacej, tak je šikovnejšie, dokáže lepšie rozpoznať rôzne chute. A máme aj profesionálnych ochutnávačov, degustátorov, alebo somelierov, čo sa týka vína. A je logické, že nie každý to môže robiť, lebo Vojta môže mať 500 týchto chuťových receptorov, ja ich môžem mať 10 000, takže ja to rozoznám lepšie. To zistíme počas dnešného dielu. Zaujímavé je aj to, že deti majú viacej týchto chuťových pohárikov a receptorov ako dospelí ľudia. Že ako deti sme mohli lepšie rozoznať rôzne chute, ako potom, keď budeme starší. A to vyplýva aj z toho, že deťom nechutí úplne všetko. Ja napríklad som ako dieťa nenávidel olivy, dnes ich milujem. Možno len preto, že mi odišli vekom nejaké chuťové poháriky. Vojta je tu najstarší, takže on už na dôchodok môže povedať, koľko mu ešte ostalo. To zistíme teda dnes. Je to vlastně úplně primitivní. Já už cokoliv si dám, tak je to pro mě vlastně to samé, co už jsem si dal třeba včera, jo? Ty chuťový pohárky se ti pak jako nějak vlastně nevyjadřujou a je to spíš taková jakože prostě palivo. Takhle to už pak Bojím se zostarnout. Ale pozor, přátelé, určitě si myslíte, že jsem tady nejstarší, není to tak úplně pravda. My jsme tady dva senioři a protože Evžu samozřejmě je slečna, nerad bych to její 26. Chápete to? Je někdo, kdo ti tipuje tvůj věk? A doufám, že ne. Doufáš, že... Takhle, já osobně jsem třeba smutnej z toho, že vlastně, když přijdu do krámu, tak mě neprodají ani kondom. Horší je, když se chovají... Promiň? Že horší je, když se chovají pak jako k děcku. To je A koľko ti většinou ľudia typujú? No jako naposledy, když jsem šla na takové to ruské kolo, tak 12, si mysleli, že mi je pod 15 a nechtěli mě tam pustit a musela jsem ukazovat občanky. Ale to je výhoda, potom, lebo keď budeme starší, my, čo vyzeráme mladšie, ako reálne máme, tak potom budeme mať veľkú výhodu, budeme mať 60 rokov, stretneme sa a budú si od nás pýtať v občaniach. To je vynikajúce. Každopádně pojďme se tak nějak soustředit na tu aktivitku, která je dneska to hlavní. O co teda jde, už trošku naznačil můj drahý kolega, jde o to, že budeme ochutnávat příchutě relaxu. Jaká je tvoje nejoblíbenější? A nejraději mám mango. No tak to tam nedáme. Začínáme. Máme tu dnešnú aktivitu, a.k.a. skúška receptorov. Ako prvá dvojica ide Vojta a Evžu. Krásne meno, inak mi sa to veľmi páči. Už som ti to minule hovoril. A my ti namixujeme drinky, Vojta ti to bude podávať. Najprve ti ale zavážem ručička. Karinko, vyměníte se? No jasné. Tak. Tak. No ničeho se neboj, jsme stejně starý, vy. Ne. Tak, jedu, jo. Nevidíš nic? Ne. To je dobře. Taky ty máš vlásky, tyhle, jasně. Tak, my ti teď sem dáme různý příchutě relaxu. Jo, ničeho se neboj. Máme tu černý rybíz, jablko a kaktus limetka. Potom je tam mandarínka, hruška, kaktus, liči, mango a jabko. Tak jo, jsi ready? Jo. Tak jo, dávám ti první, takže do ručky, máš tam brčko, jo? Tak. Ukáž, koľko máš receptorov. A hned hádej. A typla bych tak melon nebo aloe vera, něco takového. Ani jedno. Ještě druhý log. Píchá to. Ale tak aloe vera je skoro blízko. Jako to jo. Hodně. Takže co to je, jenom řekni. Kaktus? Áno, je to tam. Jedeme dál. Čo cítiš?
Lásku? Vánoce? Černý rybíz. Ne, kousek vedle. Na Vánoce se to hodně používá, rozkrajuje se to. Jablko. Ano, Tak to bych nepoznala. nevadí, zatím teda díky tobě prohráváme na první cítím, jako když už to vím, ale... Tak, jdeme dál. Toto je veľký problém. Nějaká mandarinka. Ne? Ano, ne nějaká, to byla mandarinka jak svině. Tak, jdeme dál. Mango. Mango. Super. Ty jedeš ty bomby. Toto jednoznačne poznáš. Je to obľúbený nápoj všetkých slečien, ktoré sme tu mali. A Vojtika. Děkuji. Liči. Je tak, áno. To spoznala podle Vojtíka. To je mi jasný. Tak. Jdeme dál. Ty brďo. Skús tipnout. Je to vlastně jako jabko, ale vůbec. Skoro. Skoro ako ja. Skoro jako jabko. Ale vôbec. To je nápoj. Jo, hruška. Super. No takhle, to nevím, jestli se tohle počítá. Hele, jsi se mnou ve dvojce, jak se to určitě počítá. Zatím máme všechno, Suhádla. A čo nastane, ak bude... Toto je ten černý rybíz. Ano. Yes. Čo nastane, ak bude remíza? To nechaj na mňa. A myslím, že se to nestane. No, Tak, už sa bojím. poslední. No. To je aloe vera. Áno, je to tam. Máme tu vyhodnotenie z 8 bodov, by som uznal 6, keďže prvé dve boli veľká nápoveda a Vojtík tieto nápovedy dávať nemôže, ale veľmi dobre vieme, že máš určite viac ako 500 chuťových pohárikov v ústach. Našim testom si prešla. Evžu. Viac ako 5? Devčatá, som chcel povedať niečo iné. Jak minule? No. Dobrý? Dobrý. Nemôžeš vôbec nič vidieť, Karin, aby si nepodvádzala. Vidím nič. Karin, ukážte v tebe, ty si predsa len ešte mladé dieťa. Skúsenosti máš pred sebou, ukážte v tebe. Pohárikov by to malo byť veľa. Snaž sa. Ukáž, čo je v tebe. To neznie dobre. Takhle, vidíme vlastně už jako teď. No, Tohle akože... pouze. Nepozeraj, zavri oči. No, mám. Ona vidí podľa mňa zo spodu. Mám, zavreté. Pozri sa, otvor. Teda. No, akože... Pozri sa, otvor. Dobre, to je no, počkaj, no. Mango, multivitamíny alebo mango? Neviem. No, Tak musíš povedať, že... Tu, mango. Je to mango? Ticho, nepovieme nič ešte. Aha. Nech sa ti páči, príchuť číslo 2. Aloe vera. Ne, Ne, hruška. ale to už asi nepočítáme, co? Nebo jo? Počkaj. No, asi spíš ne. Počkaj, čo to je? Tak zatím máme 0 bodů. Dobre, tak čo to je? Teď hruška, no. Teď ti dám je napít, jo? Nedrž to. No. Mandarinka. Prosím. Takhle se takovou lehkostí s tou hádle. Mandarinka? Akorát, že vůbec. Podľa našej účastničky Karin je toto mandarinka. Čo to bolo? Neviem, kde je problém. Řekne, No, Karinka? tak tohle si neuhádneš. To je rybezla, že? Že jo, že Že jo. rybezla. Úplně přesně to tak chutná. Já končím. Ideme ďalší drink. Máš vôbec jak rybezla, že? Nemáš žádný Čistá pohárky. rybezla. No, tak toto je Neviem, smutné, ale... Dobre, Karinka, nevadí. Čo to je? No, nepovieme ti ešte nič. Ja som to zlákla toho. Ukáž. Počkaj, dobre. Dám ti nápovedu. Toto si mala určite jednoznačne buď na ústach, na tvári, alebo niekde inde. Je to podobný jako alohomora. Čo? Aloe vera? Áno! Tak co je, už mi je líto. Máme Už mi první je bod, líto. máme první bod. Nie, druhý, aj mango som uhádla. Karinka, ja ti poviem Mango, takto. fakt? Cesta za úspechom je ťažká a tvoja bude ešte ťažšia, ale máš pred sebou ešte pár drinkov a... Takhle, je možný, že ten cíl ani se nestane, takže užívej cestu. To poznám. No. Toto je mandarín. Áno, je to tak. Áno. Tu pijem často. K večeri si vždy dávam. Nie sú také isté príchute ako predtým, pretože Evžu nemala bublinky a ja spoznám, že to sú bublinky. Kaktus. Nie? Předtím si řekla, že je tohle mandarinka. Dobre, posledný pokus, Karinka, vidno, že je to veľmi zle s tebou. Už volám môjmu psychologovi a dohodíme nejaké stretnutia. Vojčiku? Mě zvoní to.
Multivitamín. Yes. Je to tak? Áno, Díky bože. Ježiš, 2 body. Super, super. No ale Ještě dám jeden, ještě dám aspoň jeden. vidíte, že som nepodvádzala. Poslední, jo? Kaktus. Tak. Ano. A ještě. Ten je rozpoznateľný. Pane Bože, Už koľko dáš, ich už je? dáš. Poď, Koľko ich je? No takhle ne. Zavri. Cvak. Jak je spokojená, strašně spokojená. Ja sa cítim ako taký ten škrečok v klietke, keď mu dáš vodu konečne, Já si myslím taky, že by si Karinka zasloužila jednu věc. Nech si to! Nech si to! My jsme udělali speciální drink, Já který už je nechcem. smíšený vlastně s chutí 2. A ty musíš rozeznat, který 2 chutě to jsou. Já jsem vlastně... Ako vás poznám, vy mi tam dáte chili, Ne, zázvor, je to normálně, teď jsme niečo to, hnusné. teď jsme to dovařili, je to normálně, jsme tady s tebou celou dobu všichni. Ale čuchni si. Čuchni si, jenom si čuchni. Cítíš to? Kde to je? Tady. No, A teď chutná, a teda, a teď. Cítiš ako toto? kaktus. No. Ja som, No, Napíš se, napíš se. Pořádně musíš. A pokud chcete mít svěží dech i vy, koukejte dál na Studio Relax, protože tohle bylo co, Kari? Ústní voda! Já jenom chci říct, že Evžu vlastně potvrdila to, že je asi na tom nejlíp, co se týče ochutnávání a hlavně zjišťování. Takže děkuju, že jsi vyhrála, protože opět vyhrála moje dvojce. Děkujeme, ano, zatleskejme nám. Děkujeme i vám, že sledujete stále Studio Relax každé úterý 16:00. Nezapomeňte se dívat i dál, protože je to vtipný, plný energie, plný elánu, talentovaných mladých lidí. Jsem tě bouchnul. Evžule, děkujem, že jsi tady byla, plásni si naposled. A na co se třeba můžou lidi těšit? Co teď budeš vydávat v nejbližší době? Vždycky něco. Vždycky něco, co bychom chtěli všichni. Mějte se krásně. Pa, pa! Ahoj. Ľúbte sa, množte sa.